Ahoj všichni, já vás vítám dalšího videa, je krásný slunný den a proto jsme vyrazili nahoře na Klínovec, dokud není úplná karanténa. Co to máš na nohou? Snowboard. Ty a to umíš? Jako trošku. Tak nám to ukážeš, jo? Jo. Anička. Jedeme. Jo, ty to máš. Kolik stály ty lyže? Ta byla někde ta cenovka. Zadí to. Ty vole, lyže za 20.